si dvě pivka. A nějaký panáčky k tomu? Je mi líto, máme zavřeno. Ale jsi tam zamčený dveře, když jsme sem šli, Oldo? No, mám toho plný brejle. Brejle? Žádný nemáte. Ale slušeli by vám. Že by to nešlo, jo, ty dvě pivka a panáčky. Ne, nešlo, protože u pivka bych musela narážet novej sud. Tak aspoň ty panáky, než to spočítáte. Dobře, co si dáte? Od nás. Je jedno, co tam máš lepšího? Klidně přitlačíme, vizoura. Ale co dělá vlastně tak pěkná holka v takovém pajzu? Co by dělala? Vydělává. A proč? Ty bys přece mohla vydělávat i jinak. A víc? S takovouhle postavou? Ale víš, co se píše v Koránu? Jo, že nejtvrdší je v Koránu. Tak si říkáš, nechceš být trošku multikulty? Asi ne. Že bychom si to ráno společně jako udělali hezký. Tak ale tyhle už jsou fakt poslední. Potom vyčurat a spát. Spát. A to jako sami, jo? Přece nebudeš tak krutá, ne? Jsem nejkrutější ze všech. No tak. Prosím tě, nech mě bejt. Přece si můžeme tyhle divadýlka odpustit, ne? Nech mě bejt. Pojď ke mně. Nech mě bejt. Ale nen se nedělej, tak ne, už ti to kouká s očím. Pust mě! To už mi dochází trpělivost. Kde ty hajzle? Než se bych ti podržel. Chci tě zvládnu ještě jednu krávu. Rudo, slyšíš, já jdu, hej? Jo, dobrý. Hele, já jsem si vzpomněl. Jo, na co? A to měl celý jako podmohou. A já už vím, jak to bylo. No na co jako? Když mě chtěli vážně přefiknout. Vole, ještě na celý špitál to zařvi, ty vole. Proto mě přitáhla tou flaškou. No jo, tak si to nech pro sebe, ne? Sama si za to může. Jsi o to koledovala. To je fakt. A taky tě kvůli tomu nemusela chtít zabít, ne? Prosím tě, nech toho onigiri. Luce. Děkuji. A ty si dáš co? Lungo. A ty co je? Nic. Co se stalo? Nic se nestalo. Všechno je fajn. Asi toho mám hodně ve škole. Pojď dovnitř. Venku je zima. Dej mi pokoj! Promiň, já jsem to tak nemyslel. Teď mě ani nevnímáš. Víš, tak to vůbec není já. Tak mi sakra řekni, co se děje. Dej mi pokoj. Kamarád, Petr, co je?
A ty si dáš co? Lungo. Víš, že se mnou můžeš mluvit. Není nic, co bys nezvládl. Nebojte. Karo, co ty tady děláš? Krato! Vypadni hodní! Co ty tady? Tohle počkej, až tě dostanu! Co proč? Ty jsem nic neudělal! Nelži, dal si do svetru strašně a ten jí pozvíchal, když se ho oblíkala! Ty co kecáš, ty co? Jsi naštvaný! Hej, na mě! Ty nohatka, pačky! Ty ještě docne, prosím vás, starší! Výborně! Pokej se sklidnit, nebo na tebe zavolám policajty! Spacifikuj. Dobrý. Jdete na dvojku, rychle. Haro. Dobrý. Tak jak to s váma vypadá? Bolí mě nos. Má ho jenom naražený, udělal jsem rentgen. Bolí, jako kdyby byl zlomený. Opravdu jste ho dal do světu? Jasně, že ne. Abych se nezachoval jako sráč, pane doktore. To víte, abych si účty s ní vyřizoval úplně jinak. Tady je tatové povrchnost zcela vidět. Je. Je patrná. Víte, kolik tady hrozí nebezpečí? Z každého koutu tady hrozí nebezpečí, ale vy máte klapky na očích a prostě to nepochopíte. Tak, pane odpůrce, ano, uvědomujete si, že jste u soudu ano. Se svou ženou? Ano, protože je vrchol nezodpovědnosti přinést dítě do takového světa, který spěje k nevyhnutelné záhubě. Pravdu, tahle ta sekce je o tom, že se tam ti účastníci domlouvají, kdo s kým bude mít třeba nezávazný sex nebo nezávazné rande. Myslíte jako sex? A? Co to kecáš? Fuzana, to je to výborný. Tak kamarádi, s někým, kdo se ti kouká do rozkroku, jako bereš tohleto, že je normální? Já s panem Stránským nic nemám, takže... Tak ty jsi jednička teda. Já jsem ti už na tohle téma milionkrát říkal, že tě nepodvádím. Agáto, není všechno pravda, co tady povídá tvoje máma. No. Ty to všechno bereš automaticky, ale to tak není. Všechno je to totiž většinou naopak. Jo. Lžete. Přerostlé dítě. Jasně, řekla stará čarodějnice a snědla dvě děti navazaný na perníku. Jako to, co jsem neviděl tohleto. Pane odpůrce, postavte se. Já to o Juditě jsem ti už vyprávil, ale asi si samozřejmě zase neposlouchala. No. A jako to poznáte z těch fotek, jo? Ano, těch samozřejmě. Tam, nebo co? Ano. Máte poměr s touto ženou? Pane odpůrce, já vám radím, abyste co nejdříve odpověděl. Máte poměr s touto ženou? Máte poměr s touto ženou? Ano, mám.